magické zemi, rozničené meteority, kde dvě rasy, plazů a savců, se rozhodují o nadvládu. Plazy představují tu zlou stranu a růžoví sloni a savci představují dobrou stranu. Tyto dvě roznesvářené strany se musí rozhodnout, která z nich bude vládnout. Nyní nastal den, kdy se velvyslanci ras setkávají, aby se rozhodli, kdo bude vládnout. Plazy dusili tuto zemi už moc dlouho svým jedem a svými pařáty. Nyní musí zavládnout mír a růžová barva. Jasný, růžový pošahanci tu vládnout nebudou. Budou tu vládnout různě barvy plazy. Nemohl jsi nevšimnout síle našich ninja medvědů a, naši, a síle růžových paží a růžového kobotu mě královského slona. Nikdy nemůžete porazit naši armádu. Vy nemůžete porazit naši. Nemůžete se vyrovnat síla našich jedů a zubů. To se rozhodne za nedlouho. Za 3 dny se síly dobra a síly zla setkají, aby se rozhodlo ve skutečném posledním boji. Nyní se naše armády setkávají. Je čas rozhodnout. Boj! Výborně, ninja medvěde, vyhráli jsme bitvu. Nyní nejzavládne mír.